slovenský plyn. Tak. Poď, poď tam! Spodek, spodek, uvoľni ho tam. Dopředu. Kontr té louky. Blok a kontr. Tak a spodek zavře. Raz, dva, tři, noha. Noha. Tak, hned vrát té louky. Vrát té louky, musí ho blokovat. Hej! Hey. A hned, tam bych znovu tak stojí. Já bojím, já ti, já bojím. Hebej se, hebej se. Dopředu, hova. Do strany. Tak. Blok. Hej! Na druhou se toč! Tak, uvolni ty ruce! Teď! Teď se uvolni hezky! Ale doprava pojď! A hned kontruj! Hej! Hey. Blok, to je ono! A hned kontr z toho! Dobře, hey. Pojď to! A hned znovu to vysypeš! Minuta! Ano! Pojď z rohu, pojď z rohu! Blok a kontr! A teď, teď! Ne, naskoč koleno třeba! Hej, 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 hej! Blok a hned kontr! Pojď tam! Pojď! Blok, ten louky! Hej, požádnej louky, gale, obci se na to! Dopředu! Louky, zavřete noha! Blok a drž do kontru. 20. Nech do krytu nebouchej pěkně, vyber si to, raz, dva, tři, noha musí být tvrdá. Zvedák! Teď! A je 10. O, pojď tam! Louky! Ej! A teď bomby! Bomby, hudy, hudy! Pojď, pojď!